šestému profesionálnímu zápasu. Předchozí pěti, 4 vítězství, 102 KO a 1 prohra. Tak a před námi je souboj v křížové váze, je to souboj o titul mistra České republiky. A samozřejmě půjde také o loučení Luboše Šudy s profesionálním boxem. Teď ale sledujeme nástup Daniela Wenzla, který je jeho dnešním soupeřem v boji o český titul. Daniel Wenzl míří k ringu. Jeho trenérem je Martin Mráz, stejně jako v případě Martina Padlagio. Daniel Wenzl je 38 let, v ringu toho nemá moc uboxováno, ale v amatérském je toho daleko víc. I když je pravda, že to, co má Dan Wenzl v amatérech, tak má Luboš Šuda v profi, když počítáme kickbox a klasický box dohromady. Třikrát mistr světa kickboxingu a dvakrát profesionální šampion ČUBP, třikrát interkontinentální šampion WBA. Luboš Šuda! Už je tu Luboš Šuda, který se dnes přijel do Karlových Varů rozloučit se svou profesionální kariérou, ale dodejme, že je tou boxerskou, protože zřejmě naznačil, že... No, on mi za to trošku vynadal, že to opravdu je už asi konec úplně ze vším. To prostě už se mu nechce znova trénovat. Uvidíme, jestli ho to zlomí, nezlomí. Ale každopádně několikrát i později v průběhu tohle týdne potvrdil, že co se týče boxerského zápasu, tak je to poslední. Vidíme za ním jeho trenéra Filipa Miňovského, který vlastně chyběl včera na vážení, protože se chystal na svůj vlastní zápas amatérský, vracel se po 8 letech do ringu. Dneska dopoledne odboxoval vítězně amatérský duel, myslím, že v Novém Strašecí, a poté přijel sem, aby odkaučoval svého vlastně prominentního boxera momentálně. Tak myslím si, že oba pevně doufají, že jestli žijou dneska dvojnásobnou slavu vítěznou. Takže Luboš Šuda už vstoupil do ringu. O titulový zápas. Ještě po nezbytné kontrole rání rozhodčího pana Telekyho. Budeme hrát. A budeme hrát hymnu České republiky, díky, protože se jedná o titulový zápas, takže poprosím za zvukaře a režii, díky. Boxing
Takže desetikolový souboj o titul mistra České republiky v křížové váze, o volný pás. Luboš Šuda před tímto utkáním bilance 34 výher, 25 knockoutů, 11 porážek, 1 remíza. Daniel Wenzel zatím 4 výhry a 1 porážku. Bilance, se kterou se může Daniel Wenzel pyšnit. Daniel Wenzel vlastně v posledním zápase s Jakubem Sinkem v Trutnově prohrál. A to bodová porážka po 10 kolech. Teď proti němu tedy stojí Luboš Šuda. Já si myslím, že není úplně tak třeba představovat několikanásobný držitel mezinárodních titulů, mistr republiky i světa kickboxu. Český pás boxuje, myslím, po čtvrtý v klasickém boxu. Pro Dana Wenzela je to obrovský křest ohněm. Sám přiznává, byť je mezi nimi jen 2 roky rozdílu, že Luboš byl jeho velkým vzorem. A i to třeba je podle mě důvod, proč bude chtít odboxovat dobrý zápas. Nebude chtít, aby jeho vzor končil nějakým rychlým způsobem. A pro Daniela Wenzela tedy i velká čest vlastně objevit se v tom loučení Luboše Šudy s profesionálním boxem. Wenzel boxuje v těch černých rukavicích. Luboš Šuda má takové ty zlaté. Ale myslím si, že oba není třeba moc představovat. Uvidíme, s čím Dan přijde. Luboš je známý tím, že má pomalejší začátky, ty první 2-3 kola se dostává do tempa pomalej. Dobrá levačka na přivítanou pro Daniela Wenzela. Dan Wenzel je velký tvrďák. Hodně unese, hodně vydrží. Uvidíme, jestli to potvrdí v tomto zápase. Trošku to připomíná předchozí souboj, respektive to vyčkávání, stejně jako předváděl Pepa Zahradník, teď Luboš Šuda. Ale Daniel Wenzel přece jen do toho tak divoce nelétá, bez hlavy jako Oscar Fico, také si dobře připravuje svůj útok. Vidět, že je zkušenější boxer a rozhodně je lepší technicky než Oscar Fico. Také může hrát roli právě to, co už jsme zmínili, že Luboš Šuda byl velkým vzorem pro Daniela Wenzela. A na to asi není tak jednoduché tam nastoupit a snažit se zmastit svého svůj vzor. Tak zase na druhou stranu může to být i pozitivní motivace. Ukázat, že jsem dobrý. Že se můžu svému vzoru vyrovnat. Ale vlastně z celého průběhu, jak včera, tak i dnes, co jsem tady v Karlovýhle byl, když se oba dva potkali, tak je vidět, že Wenzel má velký respekt Lubošovi. No, samozřejmě v historii boxu je řada takových zápasů. Mě napadá třeba roky Marciano versus Joe Louis, kdy tak. Opravdu roky Marciano dopředu avizoval, že bude mít velký problém vůbec útočit. Nakonec ta nervozita z něj spadla. Spadl i Joe Louis v tom utkání. Ale i v tom zápase bylo vidět, že Luis, teda Rocky Marciano Luis se hodně šetřil. A nešel tak dravě po knockoutu, tak jako v těch zápasech předtím i potom. Řekl bych, že typické kolo Luboše Šudy pro fieringu. To úvodní kolo tedy. To úvodní kolo. Přesně tak. Mimochodem, Luboš si dneska hodně zaspomínal, vlastně opravdu rekapituloval tu kariéru a zaspomínal si i na své největší zápasy, za které označil souboj samozřejmě
Zvědáte Marcelina, kterého senzačně na začátku své kariéry porazil. A zmínili tvrdého Gruzínce Larryho Chanašviliho, který o 4 kola válcoval, ale Luboš se nedal, zapnul. Ukázal tu svoji přezdívku Pitbull a svého soupeře dokázal ve druhé polovi, teda v šestém kole, knockoutovat. Posluchy mě, výborně odboxovaný kolo. Povoluje a má tady ruku dole. Chci vidět zadní cross, tím vyhraje zápas. Jo? Jednou mu tam pošel ten cross. Takže, že to není úplně dobrá zpráva pro Dana Lenca. Ale... Tohle je zbytečné od pana Telekyho, že aby boxovali první kola se v Profiniku a zvláště desetikový zápasy, prostě takhle boxujou. Údery tam byly z obou stran, takže... Já myslím, že se do toho oba dostanou. Diváci hecují Luboše Šudu, aby jim něco ukázal ve své derniéře. Teď první, ten zadní kros, kterému Luboše nabádal Filip Niňovský. Je pravda, že ve chvíli, kdy se Dan Lenzel dostal trošku pod tlak, tak vlastně nepoužívá až tolik tu přední ruku, ale stáhl se do dvojáků. Dobré naznačení od Luboše Šudy. Hned tam přidal tu zadní ruku, je vidět, že vnímá to, co pod něm chce jeho roh. Opět tvrdá zadní. Vynikající přehled utkání Luboše Šudy. Ale je dobře z přední ruky Dan Lenzel, ale ten zatím má trošku problém dosáhnout na Luboše Šudu ze své zadní pravačky. Přesně tak, jako by se mu nechtěl úplně zkracovat tu vzdálenost. Zůstává na poměrně dlouhý distanc při těch svých úderech. On ví, že má Luboš tvrdé, hodně tvrdé háky s obou rukou. A i ty džeby samozřejmě tam dokáže Luboš procpat. Výborně, přední ruka Luboše Šudy. On to pak špatně chodí dopředu, když hned v nástupu inkasujete vstřícný úder. A znovu. Přední zadní a ještě přední. První další kombinace Luboše a vlastně všechny údery prošly. Zatím kontroluje i druhé kolo. Přesně tak, i když se to možná nezdá někomu jako příliš akční souboj, tak ta kontrola, ta jistota, ta přesnost Luboše je výborná v tomto kole. Takže z jeho strany určitě velmi dobře boxované kolo, velmi dobře zvládnuté a jak už si zmínil, i velmi dobře aplikované ty pokyny z rohu z té předchozí přestávky. Dejky. Skoro 50 profesionálních zápasů v ringu je tady znát. Super, už si v zápase, už je to všechno dobrý. Už jsme tam a jde ti to a vychází ti to a trefuješ ho a trestáš ho. Poslouchej mě, jak začne zvedat hodně ruku, jdi mu mezi ruce anebo dolů, jo? Zkus tam častěji spotky. Jinak super. Takže jsme slyšeli pokyny. Takže možná se můžeme těšit na tvrdé rány na střed. V rohu Luboše Šudy je zatím velký klid, ale je pravda, že i na druhé straně zatím klid. Je pravda, že zatím to tempo zápasu není až tak brutální. A pevně věřím, že se bude stupňovat.
dopředu. Pokusil kontrútok Dan Wenzel, ale propadl, proletěl vlastně kolem svého soupeře. Velká koncentrace a kontrola zápasu. Plně čiší z Luboše Čudy. Čudy. Takové trošku ticho před bouří i mezi diváky. Čeká, co se bude dít. No právě ta koncentrace obou boxerů se trochu přináší na diváky. Takové to napětí neustále, které je v tom utkání samozřejmě. Dobře, od Dana Wenzla, ale Luboš Čuda dokázal z toho ústupu ještě trefit kontraúderu. Ale je dobře, že se Daniel Wenzel odhodlává k útokům. Já si myslím, že čím díl ten zápas bude pokračovat, tím podle mě bude odvážnější, když to řeknu takhle, a je to jenom dobře. Čuda si čeká, Daniel Wenzel se zase nemůže úplně odhodlat, hodně si připravuje ten útok. Málo hýbe hlavou, tak jak zní z jeho rohu, vlastně ve chvíli je hodně statický vlastně. A je Lubošovi Čudovi de facto na distanc, na jeho vzdálenost. A znovu diváci skandují. Skoro nejen profesionálního boxu, ale vůbec bojových sportů. Výborně, ale rozejbal tělo Dan Wenzel a hned to bylo znát, hned promáchal Luboš Čuda. Tak, tři kola za námi. Kolejného. A jak jenom z tohohle? Ještě? Velmi dobrý, velmi dobrý. Poslouchej mě. Když si ho vytaháváš tou přední rukou, jakmile pustí přední, úhyb do strany a zadní kros. Jo? On tam vždycky má tu ruku dole. Začíná mu padat, začíná být unavený. Jenom přes přední, jenom čeká na zadního. Ne, hop, zadní direkt. Předním direktem ho dobře připraveš. A dej tam ten zadní, po úhybu. Už je za úhyb do strany, Tak jsme slyšeli Filipa Měvského a... Mně se hodně líbí rady Filipa, to jak pracuje v rohu. Je to hodně progresivní kouč. Nenadarmo si ho kickboxing vybral jako svého šéftrenéra. Velký klid v jeho rohu, co se týče boxerů. A přesně mířený jednoduchý rady, tak jak to má být. Pochválit, poradit a jde se do boje. Takže měli bychom vidět častěji zadní ruku Luboše Čudy v akci. Tentokrát netrefil pravačkou. Nebylo to úplně připravený, zůstal stát vlastně na přední noze Luboš. Levá ruka, ale tam neustále trefuje, teď je pravá. Teď ta zadní pravá tvrdá, teď Jan Wenzel jen tak uhnul. Už si natahuje vlastně Daniela Slovského k sobě. Prošla ta zadní ruka, v které mluvil Filip Miňovský. Daniel Wenzel musí neustále zkracovat tu vzdálenost, jenže pak Luboš tou přední rukou jde proti. Ne, problém pro něj je to, že vlastně oni mají stejnou vzdálenost. Oba jsou stejně vysocí, rozpětí paží vlastně je taky úplně totožné, takže
a mají podobný styl boje. Jan Wenzel taky rád zkracuje vzdálenost. Takže z jeho strany se pak vymýšlí něco hodně těžko. Je vidět, že Luboš Uda je rychlejší úderově než Jan Wenzel. No a lépe zvládá prostě ten přehled a odhaté vzdálenosti. Pěkně, levá, pravá. Velmi se už tvoří trošku malá podlitina pod pravým okem. To je nic příjemného, pokud by se to mělo zvětšovat. Zkus levačku. Čekání na něco takového, co teď přišlo. Je to hodně vyčkávaná z obou stran. Kaví třeba se oba kluci domluvili, že to rozbalí až v posledním 12. kole. Teda 10. kole, pardon. Luboš ostatně ze strany trošku říkal před zápasem, že když je to jeho rozlučka, tak chce boxovat na 10 kol, chce si ji užít. Do poslední vteřiny, tak uvidíme, jestli to naplní. Tak za námi jsou 4 kola. Tím všechna jednoznačně, nebo jednoznačně, minimálně ta 3, 2, 3, 4 pro Luboše Šudy. Šudu. Přední, zadní. Přece jsme tady viděli často tu zadní ruku Luboše Šudy. Uhybej, s postupem, ale to třeba, ale dělá. Těmi úderům uhybáš. Uhybej dál, ale ten potom uhybu. Hned tu zpátky, ty strašně čekáš. No. Martin Mraz vlastně pronesl to samé, co jsme tady říkali my. Je to taková vyčkávaná a očividně ani kouči Dana Wenzla už se to nelíbí, aby víc pracoval. Daniel Wenzel se snaží rozpohybovat. Luboš ho trošku láká teď na sebe. Teď ale jde Luboš dopředu. Vidíš, že Danovi Wenzelovi úplně nechutnají ty tvrdý kombinace. Přijde mi, jak kdyby se vždycky po té tvrdší kombinaci trošku zatáhl, stáhl do sebe. Vencel na střed. Dobrá přední od Luboše Šudy. Ukázal se vrátit ještě. A znovu láká k sobě Daniela Wenzla. Pořád čekám, kdy Luboš Uda přece jenom zapne ještě na jiný rychlostní stupeň. Tak kánče zubů Daniela Wenzla vylétly ven z pusy. Luboš Uda vypadá v pohodě. Pravda, že Dan Wenzel už přece jenom trošku hůře dýchá, než jeho soupeř. Ale zatím taky ještě vláda. Stále polovina zápasu, takže určitě, jak si říkal od Luboše, ještě určitě uvidíme nějakou zvýšenou ofenzívu. Oba mají zkušenosti s dlouhými zápasy. Luboš není třeba připomínat.
Dan Mance si vyzkoušel 10 kol v poslední zápase, který sice prohrál, ale odboxoval těch 10 kol. Pravačka. Hrá za ústupu. A znovu pokus o pravý hák. Bože, furt ten zadní hák ještě nebo kros úplně neprotahuje, vždycky zůstane stát na přední noze. Je to udělal takovou pirouetu, neprotáhne to úplně tak, jak by měl. No. Takže polovina zápasu za rámy, zatím tedy utkání jasně ve prospěch Luboše Šudy, který prokazuje obrovské zkušenosti, obrovský přehled zápase. Dost často, jak teď jsme mohli vidět, krůček po krůčku ustupuje vzad. Daniel Wenzel se snaží vzdálenost dohnat. Luboš chodí naproti, ať už s tím úderem z přední ruky, nebo s kombinací přední, zadní. Vystřelil Danielovi chránit z pusy. A jdeme na šesté kolo. U Dana Wenzela zaznělo jasné, jasný kovel, zkracují vzdálenost. Nevím, jestli to Dan opravdu posekne a udělá. Musel by se dostat přes tu nepříjemnou levačku Luboše Šudy, ke které Luboš přidává i pravou ruku. V 20 vteřinách i Luboš trošku přidal na tempu. Teď se to teda zase uklidnilo, ale ten začátek byl aktivnější i z jeho strany. Co by Dan Wenzel měl dělat, z obrany ještě zkusit trefit Luboše, a to se mu povedlo. Přece jenom v ofenzivě každý boxer trošku nepozornější. Už se stál k provazům. Daniel Wenzel to zkusil, ale jen do krytu. Dobrá předí od Luboše Šudy, ale chtělo by to ještě zavřít. Zadní ruky. Padá ta přední ruka, na to Luboš čekal. Dobrá kombinace. Odhodlal Daniel Wenzel. Teď mě připadalo, že konečně šel do toho Daniel Wenzel tak trochu bez přípravy, protože většinou, když si dlouho připravuje ten útok, tak ho Luboš předstihne. Vystartuje první, teď to byla dobrá ofenziva ze strany Daniela Wenzela. Konečně se odhodlal. No, konečně vidíme zajímavý box. Vidíte, že Dan Wenzel umí, když chce. Se odhodlá. Každopádně Luboš je v té pozici kousek od provazu hodně nebezpečný. Dan Wenzel teď z toho tlaku odešel relativně dobrovolně sám. Poslední sekundy šestého kola, kterém se přeci jen Daniel Wenzel odhodlal. Takové větší ofenzivě s větším počtem úderů a hlavně trochu agresivnější a šel pořádně dopředu. Já jsem aspoň malinko. Aspoň trošku. Já
Je pravda, že já i po tom předchozím kole jsem viděl, že prostě už takový jakoby letargický, bez zájmu. Musí trošku rozehrát nohy, máš moc tuhý nohy, jo? Zkus to dostat víc na špičky, jo, a druhá věc, zkus mu vzít úhel útoku, nestůj furt před ním, obejdi si ho, jo, dostaneš před ním direktem, tak ho obejdi, jo, dvě věci, úhel útoku, jo, a dostat do toho nohy, nic víc, všechno spolu souvisí, jak začneš nohou, bude to lepší, pojď nahoru, uvolni se, vyklepni si nohy, jo. Víceméně zaznívá to, co jsme říkali my. Už hlavně se říče v těch kombinacích, to by zapomíná na nohy. Uvidíme, jak se Luboš roztancuje. V tomto kole rozhodně začíná dobře, začíná aktivně. Je to podle mě hlavně jenom o něm. Jan Nelson mu stojí na jeho vzdálenosti, kterou potřebuje. Je rychlejší úderově. Ale Dan umí bojovat. Ostatně slovo, že je to velký bojovník, to spojení, že je velký bojovník. Zaznívalo nejčastěji před zápasem ve spojení s Danem Nelsonem. Dan Nelson má také bojových sportech za sebou hodně. Vystřídal řadu bojových sportů. Mám za to, že i tvoje oblíbený karate. Začal s karate, no. Tak samozřejmě přešel na ty tvrdší, na ty box, muay thai. A myslím, že tam byla v jeho kariéře kulturistika chvíli. Myslím, že ano. Já myslím, že ty pozůstatky tam ještě jsou. Tam ještě jsou. Daniel Wenzel se opět velmi pečlivě připravuje útoky, ale Bošuda mu nedovolí najít ten vhodný okamžik. Většinou mu bourá tu přípravu tou přední rukou. Kombinace s větším počtem úderů, ale žádný tvrdý zásah, který by Bošovi udělal problémy, tam nebyl. Bošuda stále v klidu kontroluje ten zápas. Drží Daniela Wenzla ve vzdálenosti, které potřebuje. Šel rozpohybovat, ale ho zastavil gong. Čekám, kdy Luboš Uda bude jak ten tankondrom Milovice, co má na zádech. Kolikátý kolo? Sedmý. Sedm kol je za námi. Sedm kol za námi. Musím vystlačit. Musíš vystlačit, Dane. Ale já vím, já ty musíš vystlačit, jo? Dáš je. Dám je, hovno, vole. Dáše. Jo, jsem jak... Odpovědí si. Opakované záběry. Tady byla ta kombinace, ve které se přece jen Daniel Wenzel odhodlal. Myslím si, že Dan Wenzel je zbytečně sebekritický. Teď jsme viděli v těch opakovaných záběry, že ve chvíli dokáže zatlačit Luboše do prázdu, tak ty údery procházely. Pořád mi přijde, jak kdyby tam byl zbytečný respekt vůči Lubošovi. Je
No, já si myslím, že z Luboše je hlavně cítit ten přehled a prostě to, že ty údery vede dobře načasované a vlastně v tom postupu Daniela Vincla vpřed jde proti němu, zastavuje ho okamžitě té počáteční snaze nebo prakticky v té přípravě ten útok. A je vidět, že to rozbilo takovou jistotu Daniela Vincla v tom nástupu. Opravdu je to výjimečné, kdy se rozjede Dan. A většinou to je, když nemá čas moc se připravovat na to. Je to tak. Jakmile má moc prostoru přemýšlet, tak mu ta ofenziva úplně nejde. Ale upřímně daleko víc čekám prostě i od Luboše. Cenou on je velký favoritem tohoto souboje. Takže bych čekal, že se pokusí zapnout i on. Tentokrát jde dopředu Lubošuga, alespoň na chvíli. Možná taková perlička, jedný z bodových rozhodčí je Radek Linka. Vlastně předchozí nebo předposlední držitel českého titulu v křižové váze. Takže oni obral David Vicena, který mě původně boxoval s Lubošem Šudou, ale kvůli osobním problémům ho nějakou dobu neuvidíme v ringu. Proto ho zastoupil Dan Bensel a ten titul je uvolněný. Kdo ví, třeba se Radek Linka kouká na svého budoucího soupeře. Je pravda, ale se na druhou stranu, že Luboš teda oznámil, že skončí a zatím, když to není úplně přesvědčivý, tak je lepší. No. Přece jen to tam trochu zajiskřilo. I v očích Daniela Vencla při tom útoku. Ale přijde mi, jak kdyby Luboš furt prostě se nedokázal nastartovat. Tak ještě jsou před námi dvě kola. Já doufám, že to přijde. Jako tak 8 kol máme za sebou. Zatím to Luboš Šuda drží dobře pod kontrolou, ale říkal tady Tonda, diváci určitě čekají ještě v závěru nějaké větší akce od tohoto loučícího se boxera, loučící se legendy bojových sportů. Tady je vidět, že se do toho Daniel Vencel opřel a že mu to jde, když to tam dokáže pustit, dokáže to uvolnit. Nohy zapracují. By měl trochu blok v tom útoku, v tom začátku. Já pevně věřím, že se zápas ještě rozjede. Dváté kolo. Vítězství to Lubošovi určitě stačí. No a ještě v závěru té své rozloučky přece jen si to bude chtít užít. A že ho dopředují jeho fanoušci, kteří přijeli z Kralu. Šuda u provazu, ale v jeho případě
to je spíše nebezpečí možná pro soupeře. Určitě je to nebezpečí pro soupeře a je vidět, že si toho je vědom. Dokáže dostat Luboše do provazu. Je otázka, jestli to je práce zásluha Dana nebo Lubošova taktika. A tam no prostě není schopen nic vymyslet. Protože tam Luboš opravdu dobrovolně vždycky nadsouvá. Tak bych chtěl vytáhnout útok ze soupeře a zakontrovat. Na druhou stranu právě ve chvíli, kdy Luboš Uda byl u provazu, jsme viděli i některé zajímavé útoky Daniela Wenzla. Přední zadní od Luboše, ještě přední, ale dobrá pravačka. Jako kdyby to spíš vyhecovalo Dana Wenzla. Teď dostal nepříjemně hlavou do brady. Ale ani nepotřebuje dlouhý čas. Se vrátil do zápasu. Blíží se závěr předposledního kola. Vypadá to tedy, že Luboš Šuda si splnil svůj cíl, aby si užil ten svůj poslední zápas, alespoň co se týče délky, to znamená, že si chtěl odboxovat celý zápas. Minimálně do 10. tedy posledního kola se dostane tento duel. Teď uvidíme, jestli to opravdu, jak říká Filip Miňovský, Dan Wenzl zkusí, anebo jednu věc. Pokračovat. To, co si udělal Vláďo. Přední zadní. Jo? Zkusí tam. Přední, zabalí přední. Dobře. Zadní netrpí nikdo. Tam zvedne ruku. OK, už to udělá. Přední zadní a spodek. Jo? Tak ani Luboš si za stolik nevěří, stejně jako Daniel Wenzl na druhé straně. Mně přijde, jak kdyby byl opravdu zatažený, hodně zatažený. Vidíme, jestli se dokáže nastartovat. Tak poslední 3 minuty profesionálního boxu ze strany Luboše Šudy. Stejná taktika, zatím chodí dozadu a samozřejmě ve vhodnou chvíli jde do protisměru. Zatím ale zůstává u těch jednotlivých úderů či dvojúderů, přední, zadní. Spíše zatím ale pracuje levačka Luboše. Daniel Promácho. Ještě vůbec nedošlo na tu přední zadní. Kterou chtěl po Lubošovi jeho trenér. V každém případě Lubošovi toto na vítězství určitě stačí. Myslím si, že není pochyb o tom, že vede v tomto utkání na body. Dobrá pravačka na spodek a hodně tvrdé údery od Luboše Šudy teďko, že by. Další pravý hák, už jsme zmínili, že Luboš má opravdu velmi silné ty údery právě tímto stylem. Vypadnuté zuby.
Lencla. Tak a pokračujeme v souboji. Dobrá pravačka, tentokrát už promlouval Bošuda svou pravačkou. Mnohem častěji než těch předchozích kolek. A další trefa z levé ruky. Hlava na spodek, poslední momenty. A Luboš to rozjíždí. Ještě počítání v samém závěru. Takže přece jen zesílená ofenziva v závěrečném kole. Tam pořádná podlitina u obličej Daniela Wenzla. Přece jen ten závěr kariéry si Lubošuda užil, co se týče útoku. Tady jsme v opakovaném záběru viděli to počítání v samém závěru souboje o titul mistra České republiky v křížové váze. Očekáváme samozřejmě bodové vítězství Luboše Šudy. Ještě to ale bude muset potvrdit součet skórkaret od jednotlivých bodových rozhodčích. Za malou chvíli bude oficiálně oznámen vítěz tohoto utkání. Už ještě jde za svým soupeřem starostlivě. Zhodnotil jeho zranění. Ve tváři Daniela Wenzla je ale úsměv, což je důležité. Luboš Šuda, který se tímto utkáním rozloučil se svou profesionální dráhou boxera. A my se za malou chvíli dozvíme, zda se rozloučil vítězně. Dámy a pánové, máme výsledek, počkáme na supervisora Joe Pepe a Burka, takže porod si dostředu na vyhlášení a rozhodčí Holubek 92-97 pro Šudu, Linka 94-98 pro Šudu, Rikšlost 92-98 pro Šudu, mistrem České republiky boxu profesionálů. Naposledy se stává Luboš Pirbu! Už to tedy dokázal. Rozloučil se vítězně. Daniel Wenzl měl tedy tu čest být u rozlučky. Pan Horvát předal pohár Lubošovi.
stále jakoby Luboš měl starost o to zranění Daniela Wenzla. Takže ještě závěrečné pózování s pásem mistra České republiky. Okolo pasu Luboše Šudy.